popsat maminku. Maminka byla obětavá, milující. Prostě maminka s velkým srdcem. Maminka určitě motivovala pomáhat lidem. To bylo to její velké srdce, že pomáhala nejen v práci lidem, ale i ostatním kolem sebe. A především i její kolektiv. Že ona neskazila vůbec žádnou srandu, takže to je těžký něco vybrat. Dělala srandu, já nevím, s mnoučatama. Sama ze sebe si uměla udělat srandu. Tak to je ona prostě, to byla ona. Mirenka nás udivovala už každý den příchodem do práce. Buď přinesla plech buchet, nebo sáček zákusků, domácí čaj pečený. Často chodila po pokoji a zpívala. Prostě ty lidi nabíjela svojí energií, no. Nejen lidi, nejen pacienty, ale i nás. Tak Mirku bych charakterizovala do pozice velice veselé osoby, která vždycky prostě začala ten den pro nás i pro ty pacienty s úsměvem na rtech. Když prostě přišla na tu pracovnu, tak prostě nám všem pozvedla tu náladu. Byla velice vstřícná, ochotná všem pomoci, což jsem poznala vlastně na vlastní kůži. A jednou jsem měla sen. V tom snu na pódiu, já jsem stála na pódiu a za mnou byla Mirka. Úplně v oparu. Já jsem se vzbudila a říkám, proč bychom nemohli někoho nominovat in memoriam. Tak jsem to vyzkoušela a jsem za to strašně ráda, za ten sen. Jak Mirečku charakterizovat? Já nemám slov. Já si myslím, že kdyby nebyla opravdu výjimečná, tak bych tady já teď neseděla. A byl to prostě pro zdravotníky, pro pacienty zázrak. Byla prostě taková veselá, milovala celý svět, když se to takhle dá říct. Nejradši teda měla, že jo, své dvě dcery, potom postupně i ty vnoučata, které ty dcery dali. Jinak prostě to byla prostě Mirenka. Jinak jinými slovy se to nedá říct. 55 let po tomhle světě chodila naprosto úžasná ženská, která věnovala své práci 100%, která neskazila žádnou srandu a byla milující máma a ještě perfektní zdravotní sestra.